Jarní slunce už vysušilo vinorodé stráně a zahřívá půdu. Rašení, zázrak početí. To je život. A náhle rtuť pod nulou. Ať vše nezachvátí noční mráz, rychle před úsvitem pálí ohně na vrchu, aby kouř stékal dolů. I tak pomrzla část vinohradu. To je život. Hlavu vzhůru, žít se musí. Děcka, rychle do krojů, to je život. Úlomky vápence, co mu řežou dlaně, mozoly z napínání drátěnky, kroupy jako vejce, sucho. Ještě o půl páté odpoledne se modlí za trochu stínu. To je život. A pak chladivé blaho podvečerního vánku dá mu víru. Víru, že přijde déšť. A tak jako mu po krku čůrky vody budou stékat po kmínku, až bude radostí borku hladit. To je život. Studená omáčka od večeře, k tomu pohárek. Hrdost i vděk staříčkům, že vinohrad neprodali. Pln smyslů. To je život. Sází, řeže, vede, odlišťuje, probírá, okopává, stará se, věří, raduje, nadává a přesto by za nic neměnil. To je život. Vinobraní je tu. Jiskřivý náboj propojení všech, kdo pomáhají. Nálada plná energie. To je život. Hodina do úsvitu. Úroda pod střechou. Zrození plné napětí. Plody píle a odříkání, trpělivosti, péče a lásky. To je život. Všední večer, všichni u jednoho stolu, pouta, sdílení a vědomí, jsme tam, kam patříme. To je život. Všichni ti přátelé a rodiny, všechny ty domovy, kde se na stůl naše víno hrdě postaví. Chvíle štěstí, klidu a uvolnění. Odpočinku od starostí, chvíle něj. To je život. Otevřít, zakroužit, přivonět, poválet v ústech. Víno, u kterého se budeme radovat a smát, toužit a milovat. To je život. Víno zrozené z kusu země, na které jsme všichni vyrostli. Víno, kterému rozumíme. To je život. Život jako víno.